Oh,
Super. Okay, let's go.
Brawo! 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 Braw
Vieni, vieni, vieni! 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 Vieni,
Tomić.
Že tohle to odmítnout kefíra, ty vole. Co to snad ne, ty vole.
Kurva marší. Thank you.
stav! Pičo, vole! Zemin dorazil asi. Tlačte. Thank you.
zaber, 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 to je ono. Krásnej bůr! Ty kráso, to je začátek tohle, ty vole. Dej ho, vole, potvrď to, seš proti háčku. Zemin už mi jde pro rumíček, tamhle, hele ho, koukejte na něj. Ať to se nedostanete zpátky. Ty seš čurák, ať. Jo. Hele, ten týpek na recepci dole, když vlezeš dovnitř jako do šaten, tak tě veme, ukáže ti kudy. Řekni mu, že jdeš na střechu do ní spití, vole. Jo? Dík, čus.
se vždycky do piči zakoukám do hry, tyvo. Vedle. Dobře. Ty vole, já mám lyžařskou bundu, jako ale tady... Jako poměrně krutě fouká. Tady máš ten rum, pičo. Čurá. Ten rum a tady máš čaj. Je, díky, ty vole. Ty vole, kolik toho tam je? Decák, ne? Je tady krásný výhled. Kolik dali nějaký? Stalo se něco, že se vykloubil? Pata tamhle pokop na likvéra. Na likvéra, takže to je pokop? Ne. To je 18. 12. Tři, jo, tak je to 18 asi. Ale hovno ne. Ale trestňák. Trestňák a jednu pětku, jednu dvojku, ne? A to měli dva kvéry předtím? Ty vole, ne. Kluci, ty vole, ale... Když dotočit, když tak já potřeba vypadnout. Tak já to, ale potřebuji pak hodit na Černák, že mě ve 4 jde autobus. Jo, no tak. Říkal Koza, že mě ještě tak sežene někoho, kdo to odtáhne, jako kdo mě odveze, ale... Ty král. Jo, máme, hraj! A pojď! Dobře, dobře, Ondra, dobře. Dobře,
musí ho uvolnit. Hezký výšávr. Dobrej. Raso, zaber. Piče, jak ti můžou dát záda, ty vole. Pojď, Ondro. Ne, Ondro, ne, kurva, kluci nemohli. No pojď, jste tam, pojď! A tam nevidím, nevidím. Teď, vole, vůbec nevím, kde jsme, vole, tady. Osa, dobře. Tak, vole, pojď, koni, pojď. Ondro! Dobře, vole. Projdi, projdi. Pojď, pojď! Jo! Hezky! Hezky, Slavy! To je v prdeli, vole. Já vždycky, vole, chvíli čumím na hru, pak natáčím píčoviny, vole. Tak se tam nenatočil. Ale jo, natočil ten závěr. Nenatočil jsem tu fázi tady brzy. Se musí naučit, vole, taky podle toho koukat, vole. Jak mu to jde, nejde. Vidět háčko, tak. Ty krávo. Jinak mě teplo, jako na tělo je mě teplo, ale... Ruce, vole. Ještě, že ten drum přines teple. Ty improvizace tady, teď jasný stánek. Těžká. Jo. Hezky, ty jo. Takže kolik to? 7, 10, 18, 18. 15 a my jsme dali dvě už. Jsme prokopili. Jo, ne? 19. 19-18. Jednu jsme podle mě prokupili na začátku. 19-18. Jo, ne, teďka. Teď první. Po té 500, co byla. Jo, a tam tu, takže jasně. Je má prokupu to dvakrát. 19-18. Proč si to musíte dát, tyho? Se snažím, vole, hlavně brát Vítkovi pozičně, vole, víš, když je mlej třeba tak na druhu a roztahený útok, aby viděl, jak se hrubí. Ale ten trénink byl super, ty vole. Nářezovej, kamaráde, takovýhle trénink jsem ještě nezažil, vole, co byl teď. Kefíre, ty vole, zastaví se, ty vole. Já jsem jim říkal, vole, když jsem zmínil, vole, to je chaos, vole, to, co bylo předtím, je chaos. Milan to udělal dobře, vole, celý den, celý trénink ruce a prostě celý trénink se, vole, dřeli ruce, bylo to dobrý, vole, jsem. Zaber, vejtla, Joven, kurva. Jsem takhle, vole. Pojď! Pojď s ním! Se Čína se nezdá, ty vole, má docela dobrý hity. Pojď, ty vole, pojď! Tahej, ty vole, už jsi tam skoro. Dobře! Kdo to byl? Koňos? Koňos nebo kdo? Čtvrtej kvér, no. Kůň to byl, no jasně. Paráda, kucí. Jasný, že budeme druhý. Cože? Že budeme druhý, vole. No to bude zapasovat. Škov prohrál, ta Tatra vyhrála. Jo, tam vlastně, oni hráli o bloku vlastně. Jo, tak Škov, tak, nebo Tatra. No Tatra, to je super teďka, ať Tatra vyhráváš. Přesně, teď musí všechno vyhrát. No. Fouká, ty jo, fouká. Strašně, vole. Fouká. Tam třeba nefouká, ale tady fouká, neboj, mám.
je tam v rohu a vidí celý háčko. Pojď! Ne. Není klasický kopáč. No, on to tam trénuje, ty vole. Jestli to trénuje teď, ty vole, ale... Kopáče nemáme, vole. Mně se líbila rasa na soustředění, vole. Hele, doš, vole, já to, vole, dělat nebudu, na to se jdu. Rasa. Já to budu kopat, vole. Potkali na hokej s klukama, my jsme byli na prvním zápase. To s tátou? S tátou byl. Jak se předmej ty kucí, vole. Dobře, Karel Metry. Oj, ty vole, kam to letí? Je barva. Hezky! Krásný. Míšovi se neřekl, ty vole, všechno lítá přímo do auta. Asi 3 nebo 4, vole, mu tady vlítli, vole. A dobrý výhled tohle, to se mi líbí. Akorát tady ten roh není vidět. Chápeš to, že mě koza, vole, i Filip fákli s rumem, ty vole. Ano, sešel. My jsme v útoční. Míša. Dobře. Dobře to kluci udělali teďko. Hloubka není, kluci. Stojí na 5 metrech hloubky. No, já to udělám večer, tak ať mě to pošle, prosím vás, a vy to děláte přes ten... Sparta Mlejnek. Já tam mám udělaný kód, tím, že to budete dělat přes editor a ne přes kód, tak mě to úplně rozhasíte. To budu muset zase předělávat, já jsem na tom strávil 4 hodiny. Co je to za tlák, piči? Normální kód a ne... Dva chlapi ne, ty vole! Kod stránky. Aby tam nebyl zbytečný kód na věc a tím pádem vlastně, když vy to děláte tím editorem, tak se tam přidá strašně moc. A proč to Saša nepošle mě? Já jsem s tím strávil 4 hodiny. Veleme. Aby to mě potom jednodušší a tak potom to tam po každý jsem si říkal, že tam někdo prostě není, jo. Takže... No, tak jako jestli vám to nejde uložit, tak to prostě je tím, že prostě ten, jestli to děláte jako by ten bordovým editorem, on se to co vám tam nabízí na těch stránkách, a tím pádem to přidává dvojnásobek toho kódu a tím ty stránky se nabízí. No proto, no, dejte mi se. Já, prosím tě, proč to nepošleš mailem a já to tam nezměním. Takhle. Ale Vlastně
No jasně, ale tam nešahejte do toho kódu prostě, tam jako, tam když to budete měnit, tak prostě ten kód, ono to neumí ty stránky dělat jako samo. Jo, ono to potom to dělá dvojnásobný kód, úplně zbytečně tam je to, ani to pak ukážu, jako by co chce, tím to jako udělám. Takže to, stačí mě to poslat mailem a napsat SMSku, máš mailu, akci. Pojď Milánku, pojď. Já to kocourku. Paní klidně vysvětlím, to není problém, ale ty... Ale ona, když se takhle ukládá, tak se jí to nebude... Půjde autík. Prostě není problém, jo? Tak já až přijdu domů, tak to udělám hodně do domů. Prostě, jestli se vám to neuložilo, tak je to kvůli tomu, že prostě prošahá do toho kódu. Jo? Pohodě, čau. Meleme. Tyjo, ten Rumík zahřál. Meleme, něco tam Venca získal balón v jejich raku. Podle mě nejsme vůbec v hloubce, vole. Nevím, jak čumím tady do toho, já vidím hovno. Koliká tam může být 20. minuta, to stihnu. 30. ne, kolik je, vole. Kolik začali hrát druhý poločas? Jo, 10 minut pauze. No, ale oni on asi třikrát přerušil, víš. Milánek zase pomíči, ty vole, myslím. Kde to jde? Milánek stojí. Pičo, to snad ne, ty vole. Co je, ty vole, kluci, nedali jste 4 kvěry pro to, abyste prohráli, ty vole. Teď byl předhoz, ne, snad. Ty vole, že nemají na příspěvky, vole, když si tady můžu za 2 hodiny vydělat 3 kila, vole, nejde? Co se vás jsou to, vole, všichni. Já už jsem to prožil, ještě jsem to nedostal, vole, prochlastal, ale... Čestráky jsou teplý, Marši mu se dneska nedařilo na tom Vazačovi. Řekl, je super výhled, ty vole. Ty vole, ne. Nekecej, ty vole. Dobře. Neštěstí, ty vole, ale to pomůže. Já se to snažím brát zblízka, ty vole, a pak to nestíhám, vole, přetoné, vole. Dobře, Raso. Sežerte, teď je vás tam jak psů, ty vole. Pojď. Ne, to byl offside. Tam leží. Kdo hraje 13 vůbec? Bourák?
Hele. Teď co leží? 13 Bourák nebo kdo? Tohle máma, ne? 13 je, vole, 3/4. Vůbec nechápu, že můžu dostávat záda. Naložený jako hovado všichni, ale i Vence dostal záda. Skládaj ve dvou, no. Co chceš? Cože, není ho těch míčka, není vůbec ten, ani ne. Marián. Čiva, pojď. Co to je? Trenér. Jo, vítě. Děťa. Tak co nám předvedeš, Milánku? Krásný dlouhý aut, šup. Dlouhej jsme chtěli. A ne Hiluxe na sračky. Ty vole, najednou tam všichni odjeli, když jsem. Tak nejde hokej, vole, v televizi nějaký, vole. Sparta, vole, nejde baráž, vole, že by třeba hrála Sparta hokej, vole. Sparta hraje fotbal dneska. No, tak možná proto, no. Z Plzní vlastně, no, ano, doma. Já se asi pochčuju. Tyjo, to mě bodlo, Zemine, to mě bodlo. Pojď. Co dělá Karel v útoku, ty vole, na aut? Můj skládat prostě za ty nohy, ty vole, všechny někdo našeho. To jde, vole, jde se do píči, vole. Stop, stop! Teď to chytej, vole, tou kamerou, vole, tohle vždycky. Dobře, vole, přímo do autu, paráda. To bude autík tamhle, jo. Takže vedem teď. Vedem 20. 4 kvery jsme dali, takže 20. Dvakrát jsme prokopili 24, určitě. A oni mají 19. 24. 18, 19. 24, 18. 24, 18. To je hovno, to je o pětku s tím, viď? O pětku s konverzí. Dobře, Ondra. Raso, proč Raso? Pojďte, kluci, ale ty vole. No, aspoň něco. Co se masíruje? Co se stalo? Něco máma zase udělala. Ty vole, ten už je tam po třetí na koberečku, kde máma. Tak máma je kapitán, víte, on tam chodí asi furt. Jo. Chápeš to, že se na mě ty vole ten koza vysral, já mu napíšu, že je tady zima, ty vole. Ať mi pošle rům a pivo, ty vole, a on se na mě úplně vysral o tom poločase. Řekni mu to do té kamery. No jít mu to teď říkám toho domů, vole. Fám, že mu to Vítek, vole, napíše, vole, kolko manou žádostí, vole, příště. Co je špatně? To je nekecej druhý zápas, druhý vítězství, ty vole, tomu ani nechci věřit, ty vole. Jsme minulý týden dělali, no, ty jsi dělali z vodečky, ne? Jak mám natržení to rameno? Tak jsem... Dále z vodečky. No, nevím.
teď nezvednu ani hovno, zvedal jsem předek i zadek, ale teď nezvednu ani hovno. Zvedat z takového kluka. No, podívej se, ty vole, ten... Zapte ho, ty vole, složte ho, kurva, sundejte ho. Dobře, dobře metry, dobře metry. Dobře, náš balón. To je škoda, vole. Krásně to myslel, no, akorát, že to nedolítlo. Hezky, pojďme Slavka, jde, dáme kvěra! Ukažte se, jak to vážete, kluci, hezky zblízka. Pídě je tam, kůň. Rasa rváče, kde je druhý rváče? Ondra. Market, vole, přestala, vole, s atletikou, když jim postavili tady tenhle stadion. Tak... Ona byla na Spartě, jo? Karel, vole, to je fofr, ty vole, to je mlejn, ty vole, to je fofr, ty vole, rozumíš? To je boom a je to venku, ty vole, to je mlinář, ty vole. Nevyužita. To je mlejn, ty vole, chápeš tomu, to tam byla nehodí, ty vole, je to vteřina, je to venku, ty vole. No, to je někdo. To nejsme schopni zamlejt, tak abychom to dostali hned vám, ty vole. Protože hlavně oni se staví špatně, ale oni nejsou vole před kolonu a nepřepadávají. První řada. Ale ty vole, když tam máš máslo, přede mnou, když jdou pravýho pilíře, přede mnou je máslo, teda za pravým pilířem, přede mnou je máslo, tak já ho mám co udržet. Jo? Mám ho co udržet. Já když tam mám Martina Čechovskýho, tak ho navazači. Martin Čechovský prostě, vole, ten tě nedrží jako druhou řadu. To je škoda. Martin Čechovský tě nedrží do rozhodčí. Tě prostě jenom takhle lechtá po prdele. Tak prostě neveme a nedrží tě za trnky. Tak v tu chvíli tu... Já ho neudržím, ale když tam hrál s náma Matěj Fischer, tak to prostě ten tě chytil za trnky a prostě tě nepustil. Takže... Pilíř se prostě vole natáh a to byly hity jako kráva. To jsme prostě masírovali ty, to jsme masírovali, já nevím, jsme to tenkrát masírovali. Ty se úplně rozsejpali, vole. Budějovice jsme masírovali takhle s tím máslem. Koliká tam může být minuta do píči? Jak si chceš, tak jeď, to stíneš. Je půla. Celám kozově, co mi podívá, koliká ta je minuta. Pojď. Rozhoď to! Míša bez helmy, pozor, ty vole. Jak je to možný, že o to přijde, ty vole. Tady 5 minut pěšky a máš to 4 stanice, to já stíhám, ale... Podívej, kdybych... Kolikátá je minuta? Já tam nevidím dolů. Jo, dobrý, tak to dotočím. Čau. Máme ho. 4 minuty do konce. To je akorát. Jdi s ním. Proč, vole? Ale teď, vole, už se snaží to dohrát, vole, rozumíš? Hezky! Dobře, vole, dobře, kefíre!
Hezky slavy! Jsem za 5 minut na metru, když přidám. A kolikrát stane nic na černě? 4 minuty konce. Už jsme 40 odsahy. Panok jsem ve 30 na metru, to se stihnu, ale budu doufat, že nebudu jít včas. Teraz to taky zahodil helmu výborně. Už je druhý, vole. Podle mě Rasův vzor, ale Francouz. Šambal. Ten hrál na Rváčkovi, ale Raso hraje druhou, ne? Ne, teď hraje Rváčka vlastně, Pídě hraje druhou. S koněm. Šambal je dobrý, vole, proč myslíš, že mám fousy, vole? On byl dobrý, dokud nepřišlo na to, že na to Rváčkovi pomaleji chodili kolem něj, vole. Hele, máme balón, paráda. Pojď, vole. Dobře. Kurva, chlapi, čistíme. Zkusil to čas, teď o co jde? O co jde, máme čas. To by byl první drop, vole, v extraze, kámo. Ne. To fakt nejdou dropy, nebo co? Co? Nikdo nedává dropy, vole. Kurva, chlapi, teď to nesmíte dostat, ty vole. Jenom vole, z Pragovky, vole. A ten to dal za nároďáka. Míša, pojď, Míšo, metry. Dobře, máme balón. Pojď, ty si je pěkně! Jo! Uhuhu! A já zastočím píču, ty vole, rozumíš? Čumím nahoru a točím tu strávy, ty vole. Ty poser, ty vole, mě ještě strhnou, vole, z výplaty, rozumíš? Přibližuju, vole, abych měl Vítka. To je krásný tady, ty vole. To nepřibližuju, to je nechám, vole. A já se snažím kolikrát, aby viděl postavení kluku, jak stojí, ale... Právě na tu hru je lepší, když to vidíš z dálky, vole. No. Ten na tu rozklíčování. No já se snažím, občas nějaký čištění. Ale Raso, to je kopnu. Tak já to kopnu. Dej to, Raso! Dej to! Předveď se, vole, kamaráde. První, vole, druhořadník alias Rojník, vole, který kope. Vedle. A dost. Vůbec nic se neděje, protože čas běží, vole. My jsme dali kvéra a my můžeme, vole, vypnout kameru i domů. To je dobrý, vole. Tak, jak nám kluci stojí? To jsem nechápal, vole. Myslím, že mě zavolá, že tam dojdu, vole. No. Já myslím, že tam dojdu. A co říkal pán, vole, že mě nese šrum, vole, decák? Řekl to ustál, dobře, to je špatně. Sečíno, vole, jako ať se mě nikdo nezlobí, byl to Sečíno, ne? Sečíno má luxusní hity, že dobře. No to ty vole, jaký to víš, prasák, ty vole, tak prostě když se rozeběhne, tak to... Jako ten Zára nedostal se dneska ještě. Thank you.
Vidíš, nedají mu na zem. Nedají, prostě oni mu nedají záda, vole, ale mám balón, vole. Já se mu bez hodí. To je nebezpečná skládka. Hezky, hezky. Krásný. Hezky slavy! Tak já jdu se na někoho, kdo mě hodí na čer. Já mám to na Facebook. Hlavně, že oni nemají bonus. Pojď se tomu dává na YouTube, tak aby to tam chodá. Jsme druhý. Ne, možná.